Tady. Počkej, nemáme nějaký. My jsme něco získali, ne? Nezískali jsme něco, tohle jsme získali. Jo, aha. My se zdáváme. Aha, tak to se hodí. To se nám asi hodí, evidentně. Jo, hele, sledujeme tě. Pojď k nám. Počkej, tady na tomhle stu. Je to provokace, aha, jen provokujeme. A... Okay. Sem. Pokývíme hlavou. I v Robloxu klouže let, no tak vidíš to, i v Robloxu. I v takovém Robloxu to klouže a v PUBG to neklouže, to je prostě... To je katastrofa. A myslím, že v kosmodromu bychom měli mít, ale jo, to jsme splnili ten kosmodrom, to přistání, to bylo ono, to jsme splnili teda. A teďka už tady musíme začít jako killovat, což je ta horší část. Dá se tady z toho rantlu bočního, jo, dá se tam. Z tohohle ne úplně, ale úplně teda jako mistrně. Jo, můžete mi někdo, prosím, pěkně ještě říct? Kam mi zmizel ten crosshair? I'm Groot! Vlastně, vítej Groote, nazdar, jak se vede. OK. Tak. To nemáme už. Nemáme vestu, nemáme helmu, to je krás. Ha? OK. Ten desync je zajímavý dneska. Jestli to neklouže, tak dej víc lubrikantu. No jo, třetí osoba. No jo. To víš, třetí osoba, to je hardcore režim. Hello there. Bude stream do 20:00? Určitě. Ban pro Darlona. Jo. Ale jako technicky za to z třetí osoby je to těžší. Protože musíš počítat s aspektem navíc. S tím, že tě někdo vidí nejenom takhle. Jo, tady máš omezený výhled nějakých x stupňů prostě. Nevíš, co je tady, nevíš, co je tady. Když seš takhle, tak to víš, a mě vidíš přes věci, ale to ti sice pomáhá, ale jde o to, že musíš počítat s tím, že ten ostatní to ví taky. Je teda totiž pak zajímavý sledovat,
když hrajou FPP hráči, když hrajou TPPčko a naopak. Když hrajou FPP hráči TPPčko, tak jsou horší, než když TPP hráči hrajou v FPPčko. Yes. Akorát já jsem teda nepochopil furt ten... jakože... hraje TPP, anebo hraje FPP, no tak... Ježišmarja? Si hraje kdo chce, to chce, ne? Jen teda ta hra byla vytvořená pro TPP. Just saying. Pokud si dobře pamatuju, tak FPP tam přidali po tom, co lidi brečeli. Že to je TPP. Akorát teda, když člověk hraje FPP, tak... mě... přijde tak absolutně zbytečný mít nějaký skiny nebo podobné věci, že jo? Protože to prostě nevidíš, když máš FPP. Za to, když máš TPPčko, tak to krásně vidíš všechno. Jo! To byl výborný nápad, doktore. To si skočil skvěle. Úplně... Aha, ok. Ztrácíme ještě víc času. Jo, mimochodem, hrad má stále úplně nejvíc shit FPS. Je tady jenom 30. Stále je tady pouze 30 FPS. Ještě napitel optimalizovaná zóna. Okay. Tak šup. Byl jeden. Ještě tu jeden. Okay, to byl on. Někdo, to nechci, ale to nevadí. Ují. Painkillery, primárně musíme použít painkillery. Byl někde zevnitř? What? OK, to jsem jenom zaslechl. Nazdar, Kubo, vítej. Wow, ten byl zajímavě nevyzbrojen.
Bych potřeboval nějaký holo nebo něco. Byl v jednom z těch oken. A nebo to byl ten, co spadl? Ale ta střelba vycházela odsud. Z té hlavní budovy. Samozřejmě nic nemá. Výborně, děkuji ti. Tohle si třeba vezmeme, tohle na tohle pečeme. Tohle nepotřebujeme, tohle si necháme. Vezmeme si náboje, kdyby náhodou něco. Tak. Jo, tamhle. Tamhle. Ví o mě? Asi o mě ví. Jo, ty kráso. Tak, tak. Ne, potřebujeme technicky. To byla helma. Hurá, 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 jasný. Ah, fuck. Co jsem tady nechal? No, to nepotřebujeme. OK. Byli všichni? Určitě ne. Určitě mě ještě někdo tady někde zabije. Dost často lidi dělají... Oh, hello. A to nejde do háje. Dost často lidi zůstanou tady. To prostě zakempěj. A... Už máme moc. To asi úplně není dobrý nápad. Volno tady věcí. Oh, to asi nepotřebuji. Já mám radši tohle to teda. Jo, a tam jsem nechal ten flash hider. Což je teda sranda. Nechal jsem tam nějaký náboje, což je teda taky sranda. Ty kanóny. Maskování? Takovýhle maskování kanónů? To bylo... To tehdy jakože byla věc. To brnění tady. To už měl pánev, jo? Už měl pánev. To tady proskoumáme trošku, to tady neznám. Určitě se tady někdo někde schovává. Většinou je... Většinou se to tak... Hraje. Jsme na okraji zóny. Jo. Někdo tu je.
a hoře. Nebo jinde nahoře? Mě vyklepne, jako jsem vyklepl toho chudáka. Je slušný bludiště tady. A jsme zase zpátky tam, kde jsme byli. Fakt, že jo. OK, to nemá asi cenu úplně tady bloudit a hledat někoho, kdo nás může pokropit spoza nějakého rohu. Schovaný někde. To byla bílá paní. No, ze mě bude za chvilku bílá paní asi. Au! Aha, bylo docela vysoko. Takový parkour tady. Kolik máme? Máme dost boostů. A... Po dlouhé době neutíkáme kruhu. No. Telefon teďka asi úplně brát jako nebudu. Děkuji. Výborně. Akorát jdeme přesně v té linii toho... co já potřebuju? Tu helmu. Tohle nepotřebuju. Když si měl udělat trošku pořádek v tom inventáři, mám v tom drobet bordel. To je někde nahoře. Tohle už nepotřebujeme. Nikdo dojel? To je skvělý, no. Tam se mi úplně nechce na ten kopec. Jo, to máme krásný výhled. Ach jo. Jo, proč to nejde? Jde sem? Nevím, máme tlumič. Vypadá, že to objíždí. Já se potřebuji rozmyslet ještě, kam půjdeme dál. No, my jdeme do kopce, což je docela nemilé. A ještě tady bombardování, to je taky nemilé. Tady se střílelo, ne? A jsem jel von. Tam půjdeme, proč ne? Ladule, nazdar, vítej. Vítej. Jo, tamhle ho máme. Ups.
úplně... Vedle. Mimochodem, tady byly stopy skútru. To bylo blízko. To je hodně blízko. Nasednout na mounta a odjet. No jo. Chtěl by to. Se mi úplně nechce tady k tomuhle pánovi jít zády. Ten tam má sniperku. Ve okně ho nevidím. Takže nekouká naším směrem, ale na druhou stranu. To je docela fajn. Takže když to vezmeme tudyma, tak by to mělo být... Docela cajk. Horší je ten skútr, který tady projel a jel nahoru. Zkusíme tenhle barák. Tam je mimochodem mrtvola. A tady jsou otevřené dveře. A tady jsem si všiml, že jsou náboje. Dík. Kudy se tady leze nahoru? Byl po schodech. Převratná novinka. Schody. A lidi. Nikdo. A tak mi to může někdo vysvětlit. Odkud slyším. Fuck. On měl vektor. Ivanova vesnice po 30 letech, minimálně. OK. Nějaký povýšení, či co? Je, tohle by měli ještě nějak upravit, protože vám to ukazuje, jakože co, že jste něco splnili, ale tady vám už to neukazuje, co přesně to je. Ale mám pocit, že jsou to ty týdenní... Ne. A teď abyste... Jo, týdenní, jo, vidíte to? Jsme získali nějaký taneček, či co? Promoted. Přesně. Tak, dobrá. Jo, ještě tohle z toho. Žlutej, ještě nemám. A to jsou teda boty. Takže, jup. Co ještě máme za ty mise? Dva, jasně. Jo, dvakrát musíme 4 lidi zabít, ne? A týdenní máme, to nebylo týdenní, to bylo premium, jo,
Castle, tam ještě třikrát skočit jen tak, jakože pro srandu. A v kosmodromu a v dinoparku už musíme zabíjet. OK. Jdeme dál. No dneska se ještě podíváme taky, stejně jako včera, na Slay the Spire. Jsme měli docela úspěšný průchod aktem. Takže v tom budeme pokračovat. A projdeme si třetí. A... Jo, a jak si to tady jako... To se dá nějak nastavit, ne? Asi. To jsou všechno strašné blbosti, tohle. Jak se to nastavuje? Tady jsou nějaký emoty. Jo, ale to si budu nastavovat asi jinde než tady. Tady jenom dávám binding, tak nic. Prostě tohle, že se nedá, a dá se to projít, no proto. Ne, nedá. My jsme tadle. Budeš dělat kompilaci klipů ze streamu? Výborná otázka, Kubo. Ano, dělám, pracuji na tom. Klipy už jsou vybraný. Zase jenom je prostě nějak poskládat, aby to nebyl samý Eurotrack. Je tam hodně Eurotracku, no. Plánoval jsem, že bych udělal nějaký kratičkej čistě Eurotrackovej, nebo prostě trackovej, ale... ale pravděpodobně to nebudu dělat. Normálně je tam prostě zakomponujeme všechny. No jen to prostě nějak seřadit, aby to... Nechci říct, jako mělo hlavu a patu, protože to hlavu a patu mít nebude, ale... Nějaký pořadí trošku aspoň. Jako mohl bych to tam naházet jen tak jako mírnik stýrnik, ale... Wow, OK. Do okna! Tak jo. Tak jo. Bylo rychlý. Bylo hodně rychlý. Nevadí, počítá se to do úkolu. My potřebujeme ještě jednou tam přistát a pak teprve se začnou počítat killy, takže... Víceméně. To je asi jedno, když plníme ty mise. Asi nejrychlejší. No jo, hold, má víc FPS asi. A nebo mý menší detaily nastavený. Jedno z toho. Takže... Pam. Jak letíme? Kosmodrom tentokrát. Tentokrát to vidím na kosmodrom. Dneska teda jsem natáčel Stellaris, tam vám se to začíná zase lehounlince vyhrocovat, takže to bude sranda. Největší sranda je, že půjdeme do války proti silnějším frakcím dvěma.
ale došlo tam k jisté události, která nám může trošku přihrát do karet, takže jsem využil příležitosti a rozjel plán na porážku Bellovi, Impéria Bellovi. No, porážku my ještě neporazíme, ale plánuju si ukousnout opět značnou část území. Horší to bude s tím, že tím pádem budeme mít velký přístup k Xildajanům, což není úplně teda žádoucí teďka pro nás. Ale jo, ono to asi nějak bude. Těsně vedle. OK. Beru brokovnici. Kuši. A co ty si spřála k Vánocům, uzlinko? Kuši. Kdo jí to dal? Ježíšek? No jo, takže... Jop, jop. Hele, zbraně nějaký máme, nabereme, co máme tady. Batoh vestu hlavně, ještě primárně by to chtělo. Máme molotovů, že můžeme rozpoutat revoluci někde. Třikrát skoup, ty vole, my máme molotovů. Jo, ale helma ani vesta žádná prostě. Ani žádný samopal, nic, stále jenom pouze mrzká brokovnice. Tímhle vezmeme teda za vděk. Nikdo k nám jde? Nikdo k nám nejde? Všichni samozřejmě už pušky, že jo. Okay. Jeden kill, prosím, pěkně by to. Ale ne můj, jeho. Kolik mu zbylo? Stellaris by měl vycházet častěji, vždy mě to akorát navnadí na další díl. Jo, vždy mě to akorát navnadí a konec, ok. No jo, no. A k tenhle týden by mohlo být ještě jedno Stellaris. Uvidím se, no jako chci to frkat častěji, co to říkám už dlouho, ale furt to nějak neto, ale... Teď to snad vyjde, já nevím. No mně přijde, že když vydám, jako když vydávám dvě videa denně nějak delší dobu, tak se jim začne prostě snižovat sledovanost, protože prostě je to přesycený. Ale... U těch z těch let's playů a bylo to vidět teďka o prázdnina, nebo o Vánocích na tom RimWorldu, že ono to tu sledovanost časem stejně nažene. Že ty lidi to budou sledovat třeba později, ne hned jak to vyjde, ale až je víc třeba dílů nebo do zásoby. I když teď je to taky zkreslený stejně, protože jsou prázdniny, je volno, takže lidi měli víceméně... Lidi měli víc času na sledování.
Dá se skočit jako do toho? Asi nedá, co jak znám PUBG. To byl... to je hnusný pocit. Velice blbej skok. Zítra musíš udělat Stellaris Rush, abys viděl další díl. A zítra jako úplně... Až teďka? Teďka začínáme. Zítra co vyjde? Zítra vyjdou Piráti. A mohl by být nějaký záznam streamu, pravděpodobně Cities. Zítra stream mimochodem není, teda bohužel. A... Takže Piráti, Cities a... Nevím, ještě tady mám záznam včerejšího Slay the Spire, to by taky mohlo. Co tady tancuješ? A ještě něco. Ještě máme Graveyarda tam, další Stellaris, další Kingdom, je toho dost, je toho dost. Je co sledovat. Je co sledovat. Nazdar Bonry, vítej. Jo, kam vůbec letíme? Kásl nebo kosmodrom? No. Tady se to tak seká, že se mi tam ani jako nechce skákat mimochodem, jo? To je ta sranda právě na tom. Ach jo, není nic, jak tam skočíme. Akorát já nevím, jestli už můžu... No, můžu, jestli už mi to počítá killy. Jsme to ještě nesplnili, myslím, že ne? Nebo splnili? Asi splnili. Jo. Jsme na tom, ne úplně ideálně. Už teďka nad hradem mám 20 FPS, jako brutál vám povím. Ten samý moment jsme měli oba ten samý nápad. Ten stejný hloupý nápad. Bože. Zkusíš někdy Fortnite? Fortnite jsem zkoušel už. Už je to nějaká doba. Máme to splněno, nebo to nemáme splněno? Nemáme. Jak to, že mi to... Jsem měl... Okay. Tvůj notebook by to ani neutáhl? No. Jeden počítač má problém občas. Ale to je spíš hrou, ne počítačem. A hlavně jsem si koupil... Ne, úplně ideální ramky. Jsem si měl koupit lepší ramky. Ne blbý ramky, ale mohl jsem si koupit lepší ramky. Oni ty ramky jako sami o sobě jsou v pohodě a stačí v podstatě na všechno a jsou dobrý. Ale PUBG má... Nebo Unreal Engine, nebo v čem to vlastně je, myslím, že Unreal, má tu vlastnost, že je chtivej na ramky a ideální jsou ty s co největší frekvencí, že jo? A já mám 2666 a
Pro PUBG jsou nejlepší minimálně 3000, což jsem zjistil pozdě. Ale ono to jako výsledku ani tak nevadí, no. Jako je to, jsou to FPS navíc, ale ne nějak dramaticky. Protože já mám všude víceméně mám 60 FPS, takže víc stejně nepotřebuju, protože mám 60Hz monitor, tak je mi to jedno, že jo. Ale ten hrad zrovna je tak špatně optimalizovaný, že prostě tam je 19, jako. Ale to má každý. 2x4? Ne, 2x8. Tak pro změnu Dinopark. Darlone stejně nikdo neví, co to je, co jsi dostal. Takže zbytečný se tím chlubit, hele. Trošku jsme si rozflákali držku o... OK. Au. Nebyl dobrý nápad. Antistresové míčky a hromadu ponožek si dostal, jedle. Já dostal taky ponožky. Ne, nedostal jsem ponožky. Ne, ponožky jsem nedostal. To jsou moje pistácie, co papáš? Ne, to jsou ty moje. Jo, to jsou ty tvoje. Ty jsi taky koupila pistácie. No tak... No budu? No budu? No, tak nic, no. Ne, trenky jsem dostal, ne ponožky, trenky jsem dostal. Ponožky dostal bratranec. Ponožek mám dost, trenek byl hrubý nedostatek. A antistresové míčky, jo? Jsi ve stresu, jedle? Máš stresy? Jo, to jsou vlastně jako kolejnice, ne tohle? Jo, to jsou kolejnice. Radši ty menší baráčky tady, teda upřímně.
Jedle, zeptej se, mě to zajímá. Jo, Darlo, něco z toho stavíš? Jo, ne, jenom do 2 týdnů zkoušky, aha. Ha! Uíííí! Fucked up. Tak nic.